Ahoj, děti, podíváme se na stranu 15. Je nadepsána opakování kombinované početní operace. Pojďme se podívat na první cvičení, přečteme si zadání, vypočítejte a cože si to budeme. Opakovat kombinované početní operace. Aha, já už to vidím. Jsou to příklady se závorkami, a tady je různě nakombinované sčítání, očítání, násobení a dělení. Takže si budu muset připomenout, co má přednost. Podívám se na první trojici příkladů, když si to prohlížím, vidím, že číslice jsou stejné, ale ta kombinace závorek je jiná v každém příkladu. Tak uvidíme, jak se nám to projeví. 4200 minus závorce 500 plus 300 krát 100 konec závorky. Tak, v závorce sčítání a násobení závorka má přednost, ale v závorce má přednost i násobení. Takže 3 krát 100 rovná se 300. 4200 minus ta závorka a to je 500 plus 300 rovná se 800 bez 200 bez 600 3400 výsledek prvního příkladu. V závorce 4200 minus 500 plus 3 konec závorky krát 100. Tak tady jedeme normálně odleva 4200 minus 500, to je bez 200, bez 300, 3000, 3700 a 3, k tomu 3700. 3 a to vynásobím s čili přidám dvě nuly, 370 tisíc, pozor, teď nesmím zapomenout na tu trojku, 300. Tak, jedeme dál, 4200 minus 500 plus 3 x 100. Aha, sčítání, odčítání, násobení. Násobení má přednost. 3 x 100, 300. A teď jedu odleva. Tak tohle už jsem počítal tady. Tak to je 3700 plus 300, 4000. Tak a další příklady nechám na vás. Vemte si tušku papír, přerušte si video a počítejte. Tak a jdeme kontrolovat, podíváme se na řešení dobře, dobře, dobře. Tak a jak jsme počítali tady, tady byl tohle a tohle mělo přednost. Takže to bylo 1000 minus 1 výsledek je 999. Tady v závorce mělo přednost násobení a potom jste viděli listem výsledek 9. Co tady zase tady mělo přednost dělení a celou závorku jste vynásobili s výsledek 900. Výsledky cvičení C 2000, 3600, 750. Takže já si myslím, že jste si zopakovali kombinované početní operace, kde byly závorky a nakombinované sčítání, očítání, násobení a dělení.